Ty už to video dokončil, to je jedno. Tak začneme nový. Jo, to bude víc lajků. Bude mít 2 videa a na každém videu bude like. A třeba film rádio si zahraju kam potom bude žít. To jsem měl natočit. To jsem natočil, yes. To budou lajky. Nevadí vám, že to natočím na YouTube? Ne, nevadí. Aspoň to bude hodně lajků. A za lajky a za odběr bude hodně peněz. Aha. Třeba odběratel dává to 1000 peněz. V tom případě, ať se ti daří. No právě. Like dává 100 jenom, myslím. Ondři, To kam, to je blbý. proč se válíš po zemi? Pod autem to je. Kam to spadlo? No je to zaseklý. To jsem to měl. Ty tam z té strany, Ondráčka. To je hodně blbý. Kam to se nemělo vůbec stát. Teď půjdeme na tu prostřední stranu. Tam je to hodně Tam je to hodně velký. Šimo, to je můj baťoch. Já to ani potřebuju. Dík, ale tak to tam polož. Hej, dávejte prostě like a budejte. Říkám, prostě to potřebuji. Já potřebuji hodně peněz, je to moje. A potom, až budu mít peníze, tak potom to někomu dám, že jo? Třeba Ondrovi. To musím teď natočit, jak dá silný rány. Třeba dá nějakou silnou. Prostě. Ne, tady to hoď. Ne, tady to kopni. Tady, Ondro. Jdem do prostředka, říkal jsem, jo? Pojď. Ať jo. Já jsem ti to chtěl nahrát. Kam jdeme? Kam jdem? Hej, teďka vezmi. To jsem dal. Pojď. Dobrý, to se bude hodit. Takže lajky, odběry. Ondra. A třeba like dává 100 peněz a odběr dává 1000 peněz. Takže když bude mít odběr, tak bude mít plus třeba 1000 peněz. Pojď. Nekop silně, to potom budou jenom lajky, já nechci lajky. Otravný, jenom 100 peněz. Pojď. No, dobrý. To jsem... Teďka taťka. Ale kamu, dejte někdy to taťky, já chci dávat dobrý koly. Šimone, teďka nebudeš, teďka bude taťka, jo? Si to bude... Dobrý. Nechci zase to vyrášet. To bylo... To jsem teďka natočil. To se mi teďka povedlo, protože jsem to natočil. Okay. Teďka jsem to natočil, takže je to dobrý. Pojď. Ty spíš ke mně. To nebylo spíš. Šimone, teď ty? Fotbal se vždycky nevydaří, je to malý míč, že jo? To je dobrý. Teď ty. Hej. Kladoráček sem. To bylo celkem blbý, jo. Dává se to video. To bylo dobrý, to se mohlo natočit, no. A jdu sem k tobě, proto bude vidět celý ten, no. Šima to zkouší, to je dobrý.
Víš, tak já mu pomůžu. Kde to je? Je dobrý, tak to je v pohodě. Dobrý. Tak musíte odběr. Odběr prostě, protože to je hustý, jak on to dal. Protože víš, to on je malej, že? Šimonka, to byl kdo? To možná byl teďka. Nikoho nedal. Je to Baťek, tam je blbě daný, ale dobrý. Pojď. Ne ke mně. No, dobrý. Oh. To se ti jak podařilo. To je hustý. No malá samčička. Já dám na okružku 2. Já jsem dal 2. Ondra kazuje, že máte dávat lajky, tak to je dobře. A odběr je lepší, to je 1000. Odběr je 1000, lajky 100, jo? Takže není. Ne, tam 2, to je lepší. Aspoň to máme blíž. To je prostě ta 2 dobrá. Já miluju 2, kam prostě za to musíte dávat lajkos. Až toto. Oh! To bylo teďka hustý, to asi bude plus 5 odběratelů. Jako fakt asi. No právě to bude asi 1000. No právě, že já to natáčím. Aspoň já natáčím, to je lepší. Já zase jenom natáčím. To se mě natočí, to se mi nepovedlo. A já to budu... Dobrý. Dobrý. Dobrá. Ty vole. Kámo, 4x4. To je dobrý. 4x4 mám. To je blízko. To je prostě totálně dobrý. Ten váček, jak mám ten červený, tak jezdí úplně pomalu. No ne, dobré. To bylo na tím, ty vole, drsný. Oh, to se natočil, to je dobré. To je dobré. To jsem natočil taky, to je taky dobré. To jsem trošku nenatočil, ale dobré. To dáš? To pojď. To jdu daleko. To bylo od co? Počkej, já něco zkusím. Já na něco jako zkusím. Jestli je to otevřený, kámo. Jo, natačil. Škoda. Se povedlo. To se nepovedlo, to bylo asi dislikey, ale to vůbec nic neubírá, žádný peníze. To je nebezpečný. Pojď. To moc dobrý nebylo. Počkej, to víš, já jsem prostě asi trošku bojím. To bude perda. Já jsem říkal, že to bude perda. Oh, to bylo dobrý. To jsem teďka natočila, dobře.
to jsem teďka chvilku na noči, ale bylo to dobrý.